Tady pan Václav. Dobrý večer. Dobrý večer. Vnímám okolo vás takový pohyb a vítr Ducha Svatého, že teď na vás přichází. Haleluja. Takový osvěžení z nebe. Wow. Oh. Pán uzdravuje, ano, celou tu oblast, ale uzdravuje i vaše srdce. Posiluje, díky ti, pane Ježíši. A zmocňuje se vás. Zmocňuje se vás. Oh, trochu se mi točí hlava, úplně cítím. Jesus. Oh, krásný. Haleluja. Ano, buďte v něm, přebývejte v něm. Díky, pane. Díky, pane Ježíši, že pan Václav teď zažívá doteky nebe a že ho to mění, že ho to proměňuje, že ho to uzdravuje. Díky, že ho to přetváří. Oh, děkuji ti. Já ho žádám každý den o uzdravování a děkuji ti, že byly moje modlitby vyslyšeny, Bože. Děkuji ti. Děkuji ti. Děkuji ti, Bože. Amen. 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 Jak kdybych ještě slyšel slova od pána, můj synu, nyní víš, že jsem skutečný a teď již nebrání ano. nic k tomu, aby si šel plně za mnou. Modlitby, já jsem o to žádal. Děkuji ti, Bože. Aby šel plně... Děkuji ti, Bože. Děkuji ti, Bože. Za modlitby, za vyslyšení, děkuji ti, Bože. Vím, že se mi budeš svěhovat ves. Amen. Bože, děkuji ti. Děkuji ti, Bože. Amen. Amen, děkuji. Děkuji ti, Bože. Děkuji ti, Bože. Amen. Amen. Vnímám, že Bůh k vám bude mluvit a chce k vám mluvit i skrze slovo. Haleluja. Bude vám to ukazovat, jo, budou ty verše ožívat. Ano, děkuji. Jo, určitý. Děkuji ti, pane, že ho povedeš přesně Duchu Svatý, kde co je pro něj. Haleluja. V písmu. Děkuji ti, pane Ježíši. A že to má vést k tomu, že uslyšíte jeho hlas v duchu, ve svém duchu. Jo, on potom touží. Jeho ovce slyší jeho hlas. Ano, děkuji. Je to před vámi. Jděte za ním. Díky, pane Ježíši. Vnímal jsem od pána zvláště, jak se jmenujete, paní? Jarka. Jarka. Co si... Nemáte někdy nějaký deprese, nebo úzkostný stavy, nebo... Ako mám také ťažšie obdobie a starosti a nejakého stresového vyťaženia poslednú dobu? Vnímám okolo jako vás, okolo vaší hlavy, okolo vás, vnímám takový oblak, tíhy, těžkosti. Jo, teď. To je od nepřítele, samozřejmě. Mm-hmm. Haleluja, tak pán Ježíš to teď dává pryč. Jo, ano, ano. Mm-hmm. Oh. Díky, pane, že to rozháníš. V Ježíšově mocné jménu. Haleluja. Odejdi pryč. Odejdi pryč. Amen. Démon odchází v mocné jménu Ježíš. Haleluja. Pust ten krk. Pust ten krk. Pust ten krk. V Ježíšově jménu. Haleluja. Díky, pane, za tvůj oheň. Oh, za moc k osvobození v Ježíšově jménu, že přichází teď úleva. Oh, vidím, že to odchází v Ježíšově jménu. Ah, vyjdi z ní, vyjdi z ní. Jo, odchází, odchází v Ježíšově jménu. Díky Ježíši, že odchází, že opouští tu hlavu. Díky, pane, že opouští. Opouští tu ženu. Haleluja. Musíš jít v Ježíšově jménu. Musíš jít. Musíš jít. Haleluja. Všechny vás by i rodovi prokletí jsou na kříži Ježíše. Díky, pane Ježíši, za úplnou svobodu. Žádná bolest. Haleluja. A pohled z nebe, nebe. Díky, pane Ježíši, za tvoji moc a požehnání.
Haleluja, jestli to... Jo, jo. Odchází to, nebo to vydechněte, jo. Jesus. Věřím, že je to pryč. Oh. Já něco vnímáš? Díky, pane Ježíši, za tvoji moc. Za tvoji moc. Já se vnímám, jak to odchází, jak vám žehnám pokojem, šalom. Pokoj, šalom, protože a lásku Boží, já uvolňuji právě teď do vašeho srdce lásku od Pána, protože veškerá láska vyhání strach. Mocné jméno Ježíš. Amen. Haleluja. Jako vnímal jsem to, že to odešlo, že to Pán dává pryč. Že to Pán dává pryč. Pán dává pryč. Všechny ty obruče praskají. Haleluja. Díky ti, Pane Ježíši. O, za řeku. O, vidím řeku ducha na vás, do vás. O, ano, oba v té řece, ano, pane, děkuji ti. Oh, blood of Jesus. Oh, blood of Jesus. Oh, blood of Jesus. Oh. Haleluja. Díky, pane, za proud Boží slávy. Díky, pane, za proud Boží slávy do Marušky, pane. Děkuju ti, pane. Díky. Díky, Ježíši. Díky. A vidím takové jako prostě, jo, světlo, sloup Boží slávy do tebe. V Ježíšově jménu. V Ježíšově jménu. Díky, pane. Víc, pane. Víc. Slyším srdce čisté. Srdce chrabré. Srdce Božího milosrdenství. Díky Ježíši. A to jsou zároveň i jako prorocký vlastně ustanovení. Děkujem ti, Ježíši. Děkujem ti, pane. Haleluja. Tak se modlím, aby ta sláva Boží, aby skrze to srdce a tvůj život, aby proudila ještě daleko víc. Aby proudila do celého národa. Děkuju ti, Ježíši. Aby byla mocně uvolňována. Mocně uvolňována v Ježíšově jménu. Haleluja. Přijímám. A zajímavý vidím. Díky, pane. A vidím i takový nový, jako... květinky, jako nový věci. Něco Bůh rodí v tvém životě novýho. Nějaký Amen. Věci nový. Díky, pane. Možná nějaký nový oblasti, úplně jako nový, netušený. Díky. A vnímám i slovo chvála. Já nevím, jak jestli jsi byla ve chvalách někdy? Byla. Chvála. Ale kdysi, no, byla. Byla. Tak dávám k rozsouzení. Tak díky, pane Ježíši. Díky Bože. Haleluja. Pane Ježíši, žehnám v tom Marušce, pane. Díky, pane, za pomazání a požehnání do chvály, pane Ježíši, který jsi dal, pane. A je ta sláva, protože ta sláva, kterou prostě ti Pán dává, díky ti, pane Ježíši, že bude i uvolňovaná skrze tu chválu. Díky, Ježíši. Haleluja. Haleluja! V Ježíšově jménu. Amen. Ah, Jesus. Haleluja. Haleluja. Just, you know, as if you receive something or... Yes, I feel very hot, the fire of God. And I felt the weight in the hands. Like we are receiving. And it's heavy, treasures of heaven is falling. Vnímá, že během toho setkání vnímá opravdu jakoby oheň Boží a fakt tíhu nebe a že Bůh dává poklady z nebe, že uvolňuje během toho setkání. Takže mnozí, jo, třeba chcete nějaký uzdravení, chcete něco, ale Bůh něco ve vás dělá. Jen tím, že jste na těch setkáních. V Ježíšově jménu. OK? Yes. And I saw the light of heaven coming down and giving the a new frequency and the people that you are praying of, there was this
this man that you pray before, and the light was all over, and an angel was there, and the Lord is bringing. Oh, I can feel it in my hand. The Lord is bringing the new light, a new light, because He sees a heart so humble hearts, and hearts with anger for Him. So, Jesus, Pán vidí ty vaše. Kéž můžu říct i naše pokorné srdce a ten hlad a ctí to a vidí velký světlo Pána Ježíše a prostě nový frekvence nebe a Bůh to uvolňuje na nás a do nás. Okay? Yes, because the Lord loves, and is happy, and is happy and is willing of changing this page. Wow. Changing the page. Okay. The last page was heavy, but this new page is light. Oh Jesus. Je to jak kdyby, a věřím, že to platí pro všechny, že viděla, jak Bůh obrací stránku. Že ta předtím, že byla taková těžká, ale ona ta nová, že je lehká, že přichází ta lehkost nebe. A je to všechno z lásky Boží k nám všem. Haleluja. Wow. Amen. Amen. Praise the Lord. Wow. Wow. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And thank you. Wow. Thank you, Vanessa. May we pray for you? Yes. Díky, Pane Ježíši. Okay, let's pray. Thank you, Lord. Oh, I see and I hear very clearly. Vidím a slyším velmi jasně. Crown of glory. Wow. Ah. Oh. Korunu slávy. Lataši harabarakia. Že Pán vlastně jí dá, že jí uvolňuje na ní. That Lord is releasing this crown and giving up to you. In Jesus' mighty name. Because you are His princess that will show the glory to this earth. In Jesus' name. Že ona je jeho princezna a zjeví Hospodinovu slávu téhle zemi. V Ježíšově jménu. Pane Ježíši, děkuju ti, že uvolňuješ, Pane, tenhle poklad z nebe, z tvýho království. Že je to zářící a uvnitř je diamant. It's a shining crown and inside of it it's maybe purple big diamond. That's what I believe I saw in the spirit. Beautiful. And it's shining. And it's accompanied or it's connected with higher authority in His kingdom. A je to spojený s větší autoritou v jeho království. V Ježíšově jménu. V mocné jménu Ježíše. Oh, Jesus name. Oh. Thank you, Father. And yes, I can feel it. And it's wow. I have to speak. It's night here. It's night. I don't have in my country. It's night. Even and the in us, light yeah? Yeah. And it's like yes. And the weight. I can feel the weight in my head and in my hands. Cítí praise to. God. Thank Cítí you, Father. Díky ti, all for your glory. All for your honor. Všechno pro tvoji slávu, pro tvoji čest. Amen.